Ahoj, ahoj, vítám vás u dnešního dalšího videjka. Tak, dneska jsem se rozhodla, že si uděláme opět mix. Dám si Dwighta. Dneska ho nemáme na expení, takže bude to jenom takhle počistá hra, jenom se podíváme, do čeho co bychom si mohli vzít na cestu. Vemu si mapu. Mapu a tady nějaké ty fragmenty k tomu. Ještě jeden můžu. To tady nic nemáme. Vemu si takhle to lano. Dobře. Tak. No a myslím, že si nechám tyhle dva perky. A no, tento ne. Tuto si nechám, to je jasné. Tuto udělám, vemu si tyhle. Uděláme trošku změnu. A jdeme na to. Takže generátory uvidíme. Takže budu vědět, co mám jít zpravovat. Mám ho teda pořád level 17, takže jak nazbíráme tady blood pointy, tak ho hned nahodíme určitě na vyšší level. Oh, bože, proč já to mám tak ráda, to čekání. Jo, přemýšlám do další hry. Kterého vraha třeba, nebo ještě přeživšího? Přemýšlím, kterýho vraha bychom tam lupli. Naposledy jsme měli super. Černoša! Tam má taky mapu. Já jsem ready. Marshmallow. Mhm. No, ještě jeden nám chybí. Dvě černoše. No co jsem si mohla víc přát? Přemýšlám nad tím vrahem, co vem do další hry. Koho bychom tam mohli lupnout? Říkám, Trapper byl minule. Motorovčák, ten se mě moc nechce. Uvidíme ještě. Nechajte se překvapit, kdo tam bude. Načetlo nám to docela rychle, to je dobře. Jsem ráda. No, tak jedem. No a teďka, když mám tu lepší postavu, co už mám aspoň nějaké ty perky, tak snad tam něco ukáže borec. Že tam něco opravím a půjde to docela rychle. Mapu máme, tak... Takže zase tady bude nějaký takový to ten Trapper nebo někdo, já už vidím. Takže dobře, když máme teda tu mapu, tak nahlídneme. Takže tam jeden, dobře. Takže tady za zdí a běhat teda nebudu. Vidím, že jsme všichni takhle rozhozeni. Že nikdo není u sebe. Jo, až hned ten generátor, už ho vidím. Už vidím ty lampy z dálky. Tady jakési ticho, že? Neviditelný vrah. To je ticho před bouří. Která je strana je pro mě lepší. Tady bych se měla schovat, ne? Říkáte útěk, no ale... No, nevím. Tak hlavně se musím soustředit. No, hede! Ty vole, to že mi nebije srdce! Jak to, že mi nebylo srdce? Tak, to je borec, vole. Dělej! Ty vole, to než přeleze.
Tady je naproti. Jo, se tady zašprcnu. Pomalu, prosím tě, pomalu. On trošku ztratil tu stopu, jak jsem běhala dokola. Opatrně, Dwighte, víš, že si na to musíš dávat pozor. Vole. Tyjo, to že mi nebije vůbec srdce. Už mě nemůže najít. To je divný. Nebo já jsem nějaký hodně dobrý vrah. Se vůbec bojím někam jít. No nic no, to co tady, projdeme takto? Ty ve jsou rychlý, spoj někdo opravuje, když já ne. Ty vole, sně ty vrany vyplaším, tak nejsem idiot. Ty vole, to je fofr. No to šádu někde ke dveřám. Abych... Abych zkusil aspoň ty dveře pootvírat. Tady jsou ty dveře? Jo, jsou tady ty dveře. On je tady, já se úplně bojím, tyjo, protože srdce mi nebije a... Aspoň tady zkusím něco opravit. Se člověk musí úplně rozlížet. Tady je! On je tady! Já to říkám, že ho vidím! Ty, jak to o mě pořád ví? Ne! No, potřebuji zmotat, totálně ale. Tím, že tady budu prostě běhat pořád dokola. To mě prostě vůbec nevěděl. Tak jako jim mě to dělají. Dělej! To piči! Ty vole! Tak to je úžasný. To já chci prostě... Hele, Henny. To já prostě chci vidět, ve, kolikátka toto je. Takže černoša tady běhá kolem. To já musím vidět. Oni jsou všichni tady. No, tak oni opravdu spolu, proto je taky fofr. A nakonec to bude kemper, že? Ty vole, nakonec to bude kemper. Úžasný Boris, že abys aspoň někoho měl, ty demente. Ty veď ti mohla ukázat fakáč, já tě ukážu, ty kriple. To je kripl. A bude to přemačkávat 30krát. Bože, toto, to je teď, bože. On místo, aby šel nahánět, tak on tady bude prostě čumět na mě. To je dement, vole. Tak to je vrah na dvě hovna akorát tak. To nevadí, že tady chcípnu, ale ty ti to všechno popraví a budeš v prdeli, ty kempři zasranej, vole. Idiot, vole. Oni se sice pro mě vracejí, ale prostě... On je hňup. Totální. Dobře, může to ale aspoň obíhat nebo něco, že jo, ale on ne, on stojí tady přede mnou a dívá se celou dobu na mě. Oni už se začínají nabíhat. Ale měli byste rychle lidi, protože já už jsem skoro mrtvá. Já to mám, už to mám za sebou. Ale jste to nestihli. Tak toto byl trapák, fakt, ty vole. Já třeba taky běhám kolem, jo, kolem háku, ale teda ne, že bych si tady stupla, budu tady stát před ním. Co to je? To je přece není normální. Blb. Ježíš, má to napíšu ještě velkým. Ty, ve, tak já si jemu tuto postavu a tady s takým kriplem a o všechno přijdu. To je dvacítka posraná. Tak buď mě to srdce prostě, že jsem to neslyšela. Je mi hrozně divný. Jo, všichni mu zdrhnete, já nedostane ani bod. Co to si zde zaslouží za to stání naproti mě? Všichni zdrhli, dostal 4000 kripl.
smůla, no. To je hnus, tohle to je fakt hnus. Tak, a co si dáme teďko? No tak dám si ještě nějakého předivšího, protože tohle bylo teda... Fakt kraťonky, koho si dáme? Dáme si Černošu? Nebo Jakea? Dám si Jakea. Toho taky levlíme, že jo? Takže teď ho levlit nebudem, vemem si tady bedničku a budem sabotovat háky. Ať máme nějakou změnu. Tak a jdeme na to. Máme si Jakea. To máme takový chlapský ten, minule byli aj babi, tak ty dáme dvou chlapů. Předtím zase byly dva varahové. Protože to jsem si té hry ani neužila, jako za tou přežišel, to byl docela rychlej konec. A, Černoša. Mac. To mám běhnu. Černoša zběhnu. Kdo nám chybí? Japonec tu je. To jsou já. Zase běhna. Tak jo, no. No já zkusím tu sabotáž trošku. Vlastně já to nemám na moc, že to mám jenom tu brašňu. To je tak... Na dva háky, když to neposedu. Asi jo, tak na dva max. Teda jako, asi nebudu jako první na tom háku, že? Abych vůbec ještě něco stihla. No taky byste chtěli, abych dávala vydařenější hry, ale jako... Není to jenom o tom hrát tu hru, prostě, že vám to pořád jenom jde. To je prostě halus. Buď mě to jde, půjde nebo ne, no. Jsem říkal, že když hraju a nenatáčím, tak mi to třeba jde. Když by byla nervózní z toho, to je královina. To mi nepřijde. Přijde mi to, že to pořád stejný až takhle na to, no. Tak. To už jeden, trvá to. Psovi saraní. Dáme tohle, potom hodíme někdy asi nějaký livestream na YouTubeku. Ať tady nemáme pořád jenom ty videjka. Ježiš, to je doba. A, jsme tady. Takže jde vám první hák. Protože hned jdu na to. Hele, přijde on přede mnou, motorovčák. Dobře, a že prý on to taky vidí, jo, to padání, tak já mizím do řitě. Jsme mu zasobotovali jeden ten, tyhle, regenerátora. Tož já jdu. Který tu je? Jeden jediný hák zrušený zatím. Takže já navíc nemám, to je tak na prd. Max na jeden. Demente vykrákaný. Si tam zůstane sám, na tebe seru, vole. Akorát kvůli to mi tam chytne. Počkej, motorovčák, že? Jsem říkal, že tady. O, teď mi někdo píše na CS-ko. Teď momentálně... Nemůžeme. Nebo natáčíme. A tady generátor. Nějaký hák. Oh, je tady, vole, je tady, je tady, je tady. Je tady, je tady. Chovej se tady tohle. Mazej někam do řitě, nech mě na pokoji. Tady běhá.
Běž do prčic. Tak. Vzduch čistý? Snad. Hele, tady máme hák. Zkusím mu tady zrušit ten hák. Teprve máme první generátor. Tak. Generátor číslo 2. Prdeli. Ty já to mám ale na jeden a to je slabý. To ani nemůžu dodělat, že? Ty vede. To mi tady nemůže zavěsit. Ten další je hen, ale já to nebudu mít na celý. Nebo možná jo? Zkusíme to. Doufám, že nepůjde sem, já to tady zkusím rychle sabotovat. Aby už se nemohl dát. Dělej, dělej. Jsme skoro v půlce. Doufám, že mi to teď nedojde. To je super, jestli už jsem nesl, tak to je borec. Ne, tak jsem mu nenesl, tak škoda, holka, já už na další sabotování nemám. Ona je tady. Já tam zkusím jít. Nebudu posera, prostě tam půjdu. Pojď holka, pojď. To je kráva, zase tam zdechla, vole. Zase tam zajebl. To je někdo jiný? Já musím hledat nějakou, no to není nikdo jiný, to je ona. To prdele. Já musím něco opravovat. Taky. No ten je tady ten generátor. To můžu ho opravit. To bylo ne tady, že? Tady! Tady zašprcnu ve stromy zas. No jestli když chodí on tam, tak já půjdu hledat generátor sem, ona se tam určitě vrátí a já půjdu tady dodělat. Nebo začat nějaký vůbec. Ale nevím, kde je. Tady se mi hodí mapa. Co jsem tam proběhl toho generátoru, nás vůbec neviděl. Doufám, že porče poběžíš tam? Jo, běží se tam podívat, tož já jdu sem. To je ten taky načatý, ne? Ne. Jedu. Už jenom dva. Když se mi podařilo tento jeden... Do prdele. To jsem si našla místo, vidíte? Úžasný. Dělej. Pojď! Pojď! Čo, tak rychle byl za mnou? Utíkej. Párkrát se mu zavrť. On teď nebude vědět. Zatočíme se. Tak. A čekej, abych za ňu. Jedna spohýluje kráva. Pojď, Černošo, pojď. Ty jsi taká doktorka.
Mě musíš trošku pohýlovat. Děkuji ti, brouku. Máš to u mě, holka. Mám jít s tebou? Nehrab do ty truhly, nikdy tam do toho nechoď. Zas mě! Ty vole, teď mě přeříz. Oh my god. Oh, do prdele. Doufám, že ta nemáš už háky. Doufám, že nebudeš ty háky. Nebo se ti tam tři zrušila. Ty vole, on našel nějaký. Jsou tady, tady kolem mě. No on to nebyl kemper, takže doufám, že půjde. A to zase tady zprava. Ty vole, dívej, to je na většový. To uchyl, vole. To jako co? Jo, už jde hledat, už jde hledat. Tak pojď, děkuj. Jak to, že nás zajebl obou, vole? Ty vole. Já myslím, že už mě nevidí. Tak nic. Ale tady jsou ty háky, které jsou... hák. Špatně jsem to sabotovala. Já jsem to málo doprť, teď už mě nepnu to, to je jasné. Ty onu třísku ani se neviděla, jak ho mohl tam třísknout. Dívej, další tupý kemper, vole, co tu stojí a čumí na mě. Holka, ty sem nechoď, ve, on tě kmásne a máš to. To jsi neměla. To fucking kemper, vole. Ty vole. Harry projete jenom proto, že ty vrahové jsou kempeři, vole. To je úžasný. Ten to chce z toho dostat, že tak... Jo, on to... Jo, ona mu zdrhla. Oh, protože to... Holka, ty už ji nestihneš. Zdrhlavou, protože neměl kam dát na háček. A stejně nebude mít kam. Jo, bude vlastně místo mě. Bude moct. Chudě, to se ještě vracela mě zachránit. To je pěkný hodin, že? No jo. A tak nějaké body jsem dostala, on to nebylo tak nejhorší hra, ale prostě. Ukaž kolik. Nevě, to někdy nebývá ani za normálu, jestli jsem ztratila, tak to bylo stejně, asi nebylo. To mám dobrý. A to je se cipa, tak jsem měla nejvíc bodů. Ze všech. To je fajn. No nic, tak to by pro dnešek bylo vše. Já vám děkuji za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like. A čus.